Krásné sobotní dopoledne z obce Lipové. Hlásíme se vám v živém vysílání z akce Lipovský kotlík 2020. Tato akce zaměřená soutěži, na soutěž vlastně ve vaření kotlíkových gulášů. No a my jsme si tady pozvali ke kameře tady vlastně starostu obce, pana Hošťálka. Dobrý den, vám přejeme. Dobrý den, vám přeji také, ano. Je teda sice dneska to počasí docela špatné, no, takže můžete nám prosím tady představit tady tu akci, co se tady vlastně dneska bude dít, co se bude vařit a tak dále. Ano, budu si to stačně okomentovat. Takže lipovské guláše mají svou tradici asi 6 letou. Začalo to všecko ještě za pana zámečníka starosty obce, který před 6 lety prakticky zahájil tuto éru. Řeknu na rovinu, já jsem byl jeden z těch vařičů, těch kotlíkových gulášů, kdy jsme každé družstvo dostali půlku jehněte, protože máme vlastní stádo ovcí, a řekli nám, uvařte z toho guláš. Takže poprvé se tu vařilo, tuším, 6 gulášů a všichni jsme vařili jehněčí guláš. Protože se to lidem zalíbilo a líbilo se to lidem, tak pomaličku to tak rostlo do dnešních 14 gulášů. A já si myslím, byť nám dneska počasí nepřeje, tak myslím si, že účast bude veliká, protože i já jsem v obecním rozhlase hlásil, lidi nevařte, přijďte na oběd. No. Tady je zrovna stánek číslo 14, to je jeden ze zakladatelů vařičů, kteří začínali jsme spolu, pan Libor Simelský, Pavel Oliva, prakticky, můžeme se podívat k němu do kotlíka. Určitě, jak to určitě, vlastně určitě, podíváme se, si necháme ujít tu příležitost. Tak, dobře, dobrý den, dobře, můžeme se podívat, jak se tady vaří. Zatočtím? Ano, zatočtím jen správně, takže co to vaříme? Vaříme Daňka z Hostýnských vrchů. Takže z Hostýnských vrchů, takže vidíte, to jeden ze zvěřinových gulášů, potom tady máme ještě v nabídce i jelení guláš, srnčí guláš tady bude. Takže tady je konkrétně dančí guláš, no, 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 takže super, takže lidi se můžete podívat zrovna v živém vstupu, co se tady chystá, můžete přijít pak ochutnat. Určitě vítáme všechny, kteří by se u nás chtěli zastavit. Máme připravené posezení asi pro 250 lidí pod stanama, takže nikdo z nás nezmokne. Dobře, no. Super, děkujeme, tak. Takže budeme se zkusit podívat zase dále. Československý tým. Ano. Takže přátelé, tady československý tým. Ano, dobrý den. Dobrý den, ano. Dobrý den. Tak, pán se nám představí. Takže Ondrej Kalamár zo Zvolena, moja Janka takisto zo Zvolena a Zdenka Slavíková je Kalžimová. Dobře, takže tady je takový československý tým. Já vám tak pro zajímavost, jak jste se vůbec spojili takhle jako takový tým mezinárodní, dá se říct? Povíme tak, že čo guláš spojí, to nikto nerozdvojí. Československo nám rozdvojili, nám to zabudli povedať, tak my stále držíme spolu. Výborně, to je skvělá správa. A spájame sa gulášom. Výborně. Co tady dneska, prosím vás, vaříte? Priznáme sa bez mučenia, že varíme jelenia, slovenského jelenia, ano. Ale mám od něho místo prísažné vyhlásenie, že išiel dobrovoľne. Takže tady se to vaří. Tie parohy si nevšímajte. Takže přátelé, v živém vstupu vidíte, tady je jelení guláš, se vaří. Takže můžete přijít ochutnat. Určitě. Tak to zamiešam, aby bylo vidno, že teda on nie je sojový naozaj. Takhle na život to vidíte přímo tady. No, takže doufám, že cítíte aj tu vůni. Je, tady to nemůžem přenést teda přes tu kameru, to prostě musíte přijít lidičky osobně tady do obce Lipová, tady ano. Prostě jsou na vás připraveni, prostě přijďte. No, tady když vás to počasí možná odrodí, ale pak piček to tady nic neřeší, prostě je to tady všechno připravené na ochutnávání. Výborně, děkujeme za tu prezentaci tady a jdeme dál. Tady máme vodácký guláš. Vodácký guláš. Dobrý den, vodáci. Vodáckého guláše je pan Sivera, kde máme... Co vaříte teda, vodácký guláš? Vodácký guláš jelenia. Masový guláš jelenia. Tady je zástupce, tady je mluvčí. Takže okomentujte nám váš guláš teda. Náš guláš, tak my jsme si včera připravili vývarek ze srnca, takže ten jsme udělali poctivej, spousta zeleniny, táhli jsme ho asi 6 hodin, kosti jsme opekli, takže měl i krásnou barvu, kdybyste přišli dřív, tak jste ho mohli samozřejmě vidět. No a jinak teda masenko máme jelení. Takže tady doufám, že to uvidíme. Krásně nám to tady vaří se tady takových 50 litrů guláše. No tak to je teda strávníku, bude no. Připraveno do toho. No. My máme moc známých, takže my jsme museli udělat větší množství, protože
Kdyby na někoho z našich známých nevyšlo, tak to by prostě nestálo za to. To je super. Oni takže by nás potom byli. Dobrý, výborně, děkujeme. Takže další pozvánka, jdeme dál. Takže přátelé, je tady opravdu živo, je vidět, tady se vaří ve velkém. Tady je tým číslo 11, pan Rostislav Filip, to byl můj kamarád, spolukamarád, s který jsme začínali vařit. Že ano? Rostiku, co vaříš ty? Já vaříme, my vaříme hovězí na malinko pikantnějším stylu. Trošičku ho chceme udělat malinko pikantnější. No. Jinak je to normálně klasický hovězí guláš. Výborně. Můžeme se nahlédnout? Můžete. Zrovna teď nám to úplně hodně vře. Takže přátelé, tady vidíte, hovězí guláš se vaří. No, aby to opravdu změklo. Výborně. Do jedné hodiny. Takže jako máte dost velký zásoby, vyjde na všechny. Já si myslím, že dneska vyjde na všechny. Výborně, super, děkujeme, jdeme dál. Robert je profesionální kuchař. Aha. A vaří nám telecí bezlepkový guláš. Měsí na guláš. Zahuštěný zeleninkou, bramborama, bez mouky vlastně. Ano. K tomu budeme dávat špaldové bulečky svoje, vlastně napečené. K tomuto si každý dá, kdo bude chtít bulečku nebo chleba. Peronečku na přiostření trošičku. Ano. A ještě cibulku nachystáme potom časem. Na otořenění máš tady krásnou zázvorovicu. Domácí zázvorovička, pan starosta už zná, tak musíme mu dát, jestli to můžou lidi pít. A i pan kameraman si dá půlečku, ne? Já ochutnám opravdu. Já s panem starostou si musím dát zvednej vyšší tady jenom na to, aby se nám ta akce zdařila, jo? Přesně tak, ať to dobře na zdraví. Nechybí tady něco na pití, jak vidíte? Po 6 roku, po 6 roku vaří. Ano. Každý nevynechal ani jediný ročník. Přesně tak, první jsme vyhráli, ale bohužel nastupují mladší, takže... Ano. Tak třeba to letos vyjde. A tady jo, se podíváme. Podíváme se, určitě, ano. Tady příprava probíhá. No ale počkejte, ale tady toto hlavně vemte. Tady pane, už se to vaří, ano, už tam půjdem. Pane, tady tu kameru, tady potřebuju na tu flašku. Flašku, takže to je tady základ. No, to je reklama, to je sponzor hlavní, jo. Sponzor je pan Krotil Radek. Tačí, no a teď si dáte jednu. Takže v té chvíli jdeme dalšímu stánku. Tady máme teda tým Karel a Karel. Je to několik Karlů. Karlíkou, kamaráde. No tady tu barvu si pojďte vypadit. Máme se jí podívat? Dobře? No, určitě. Tady se vaří, co? Balkánský guláš. Balkánský guláš, no. Co tam máte za ingredience třeba, jestli tak můžete prozradit? Je tam hutenica, jsou tam drcený rajčata, je tam česnek drcený, cibule, kořeníčko, masíčko, paprika, tak dále. No, super. Hlavně maximum zeleniny. Když to balkánský, tak hodně zeleniny. A je to tady to vidět, ano. Paprika. Máme tady. Vidím, že máte přehled. Drcený rajčata už jsou to. Tady ingredience se můžeme podívat. Ano, na kraji jsme nemáte rozhodnout. Ať se to nemusí hustit nějakým prostě tady mokama a pytlovinama. Jako líškou. Takže ta tam půjde po skrovnu. Takže super, můžeme jít teda se podívat dál. Můžeme se podívat dál teda. Takže lidičky, můžete to vidět teďkom v živém vstupu, jak se to tady připravuje. Takže můžete přijít. Takže tady jsme u našeho konkurenčního týmu z Rychlova. Jsou to kluci Polreichu, Polreich Revital, takže... Kluci, co vaříte vy za guláš? Segedinský guláš, pane. Segedinský guláš se tady vaří. A s houskovým knedlíkem. I knedlík máte? To je krásný. To bude chtěl taky chléb. No, takže. Se nakukneme, jak se to tady vaří. Jak to vypadá. Pojďte nahlídnout. No, ochutnat vám to nedáme, to asi nejde přes kameru, takže přijďte lidi osobně si to ochutnat. Takže super. Takže tady takže máme domácí lipovský ano, tým. Pan zámečník Tomáš, vedoucí ředitel. Jo, už určitě, děkuju. My máme aj větší sortiment, my jsme si nachystali aj pro účastníky, co vaří, aj když jsme ohladu, tak jsme udělali takovou chuťovku jenom lehce na grill, tak máme takový jenom na chuť, než budou guláše hotový. Tady se podíváme se na guláš, tady domácího týmu lipovského. Tak, ano, tady se drtí česnek. Takže kluci už zahušťujete, jo? Zahušťujeme, dochucujeme. Dochucujete, jo? Takže to
Máme tým číslo 3, to je odkuď? Ano, tým číslo 3, pan Luboš Mojzík. Takže můžete představit. Uveďte brýle. Dneska vaří Honza Tichý, jo? Takže bude mluvit on, jo? Tak to zkomentuji. Co vaříte? Vaříme srdčí guláš. Srnečka přímo, jako takhle. Mladého, čerstvě střeleného. Jako toho, přímo vlastně na tuhle akci. Se podívat. Jo, ochrnul na tři nohy, jo, to tam podepnuje, na tři nohy Takže, jo, ukažte, jak to tam vypadá pěkně. To je prostě nádhera. Masa, opravdu. Je tam hromadu masa krásného. No, dobře, super. Vypadá to opravdu, jak já říkám, vysměření. Jo, opravdu. Takže se přesuneme k dalším. Tady je horké želízko dnešní soutěže. Je to kočka tým, kočky tým, jsou to děvčata. To jsou z Přerova, jestli jsme říkali. Děvčata jsou z Přerova, ano. Tady vidíme nějaký pohár. Ano. Co pak to je? Děvčata z Přerova mají tady pohár kokorský šestý guláš v letošním roku. Kde se umístili? Na kterém místě, děvčata? Třetím. Na třetím, ano. Ano. Super, takže Přerováci tady mají taky zástupce. Ano. Tak se Přerováci můžete podívat na své lidi tady. A můžete je přijít podpořit. Přerov. Pozdravte Přerováky. Zdravíme Přerov. Možná se dívají na to. Kočky SRO, zdraví Přerov. Výborně, takže ještě jednou, co tady dneska vaříte? Takže vaříme hovězí guláš z mladého bička na černým pivu. Ano. Můžeme se podívat? Ano, můžeme se podívat. Podíváme se tady. Vy jste věděli, že to není skoček. Jsou tady krásně nám to vře. Tak. No, jo, takže tady můžeme vidět, jak se tady vaří. Krásná barva, chuť a vůně. Chuť a vůně musíte přijít. Všechno dobré. Osobně. Výborný, tak. Výborný. Těšíme se na vás. Tak zavíráme. Zavíráme kotník. Ano. Takže slyšíte, tady vás holky pozývají. Kdy to asi bude? Odpoledne, že? Nějak odpoledne? Kolem jedné. Kolem půl jedné, takže lidi, přijďte tady podpořit přerovský tým. Děkuji. Jako své favoritky. Tak. Ahoj, čau. Zatím. Tady je pan Kuka tým. Je to obhájce loňského kotlíka. Loni vařil jelení guláš, letos vaří tančí guláš. Takže tančí guláš se tady vaří. Danieli. Jestli dovolíte, já ochutnám. Dobrá chuť, velice dobrá, opravdu. Výborně. Chce to ještě chvílečku provařit? Chce to větší špetího mámu. Ano, dobře. Ono stejně za chvíli přijde komise. Ano. Takže přátelé, celkem 14 týmů na Lipovském kotlíku 2020 tady se bude vlastně ucházet do první místa umístění. Ještě můžeme tady možná říct divákům je ohledně toho hodnocení, jak to bude probíhat, nebo co a jak? Hodnocení bude probíhat prakticky asi tak za jednu hodinu. Zkrátka máme komisi, kde jsou 4 já to řeknu amatéři, ale prakticky i profesionálové ve vaření guláše a mimo to jsme pozvali ještě pana starostku ze Dřevolosti, z pana Dostála, no a paní starostka Kubičková ze sousední obce Křtomile. Tak ti jsou taková laická porota, ale opravdu ti 4 profesionálové, kteří tady budou, Vlasti Kociánu, Bohuž Bělánku, potom tady bude ještě Jara Severu, bude třetí a ještě jeden zkrátka profesionální kuchař. Takže ti 4 budou taková ta základní meta toho, aby to bylo objektivní. Takže já si myslím, neděláme to proto, aby jsme se umístili na prvních 3-4 místech. Děláme to hlavně pro radost. Ještě můžeme zmínit, že tady bude se připravovat nějaký doprovodný program, měla by to hrát nějaká kapela, ano, nebo kapely máme tady, dokonce. Máme tady 2 kapely domluvené, dokonce, první no. Kapela budou to kamarádi z Uničova, já jim říkám takový předskokani, a asi v 6 hodin večer nastoupí country kapela Letokruhy z Doma Želi z Čechy, kteří nás provedou večerním programem.
Výborně. Vstupné je tady, myslím... 30 korun. 30 korun se platí, výborně. Korun. Takže my se ještě podíváme se ještě v bráně na ten vstup. Ještě v kterém místě to je, aby to lidi našli nějak dobře tady v té tak Lipové? Prakticky jsme 100 metrů od kulturního domu. Je to areál bývalý, nebo areál zábraní, kde bývají chovatelské výstavy. Výborně. Protože my s chovatelema spolupracujeme, takže takové dvě akce ročně tady uděláme. Takže tady je vlastně tady takový přístup, můžete vidět. Tady posledně pak je pokladna, tady vstup a tady je celý ten areál. Vidíte, tady je to připravené vlastně stánky, to zastřešené, že jo, takže deště se nemusíme bát, ne, že jo. Vůbec se nemusím bát ještě, vůbec ne. Výborně. Super, takže to je teď z živého vysílání všechno, všichni se srdečně zváni, akce trvá až do večerních hodin. Až do večerních, do pozdních hodin, možná i do rána. Do pozdních večerních hodin, dokonce pan starosta říká. Dobrá, takže to je všechno, kdo chcete, přijďte do obce Lipová, kde probíhá akce Lipovský kotlík 2020.